Tady je Tomáš Holčík na IFI, jsme stále u Aceru a toto je první zakřivený notebook Acer Predator 21X, tedy 21 palcová úhlopříčka a herní mašina. Uvnitř dvojice 1080 v SLI, mechanická klávesnice, zkrátka extrémní herní stroj. Predator 21X je opravdu extrémní notebook, mechanická klávesnice, tady je touchpad, můžete to vytáhnout a tady je potom klasický numerický blok, nacvaknete a máte numeriku. Toto není bezdrátová záležitost, jak vidíte, že když to připnu, tak se to rozsvítí, nedá se to tedy používat bokem, ale je to takto vyměnitelné. Mechanická klávesnice se šery snímači. I tady v tomhletom hlučném prostředí bych řekl, že je docela tichá. Není to tedy extrémní hlučná klávesnice, tedy to, co byste případně vytýkali, ale má tu výhodu klasické plnohodnotné klávesnice. Uvnitř tady v té horní části je dvojice grafických karet 1080 zapojených v SLI a je tady spousta ventilátorů. Jeden je vidět přímo tady na horní straně, ale je to jenom krycí sklo, není tady otvor. Případně tady je šroubek, odpojíte a dostanete se k vnitřním komponentám. Celý notebook je docela těžký, váží 8 kg, není to tedy určeno k nějakému přenášení a má dvojici napájecích zdrojů, takže pokud to budete přenášet, budete muset nosit ještě dva zdroje. Co se týče procesoru, není tady ještě uvedený procesor. Když jsem se podíval do informací o systému, tak je tady procesor 000, tedy bez číselného označení. Je to tedy procesor té nové 7. generace, ale ten, který bude uvedený až příští rok, proto zatím tady není k dispozici žádná informace o tom, jaký konkrétně procesor je použitý. Pouze je tady vidět frekvence 2,4 GHz. Co se týče další výbavy, je tady Tobii Eye Tracking, tedy můžete ovládat ten počítač pomocí očí. Je tady, existuje podpora v několika hrách, ale jednodušší je, řekněme, takový režim, kdy se podíváte, kde chcete mít kurzor, stisnete tlačítko a kurzor se tam posune. Displej je zakřivený a když ho přiklopím takto na to tělo notebooku, tak je tady fuk, můžu tam strčit celou ruku. Není to tedy tady s nějakou částí, kdyby se to zakrývalo. Můžete vidět i tady na zadní straně modré efekty, ale po otevření už to začíná takto skvěle fungovat. Predator 21X tedy přijde na trh až příští rok. Zatím je to jenom takový prototyp. Pokud chcete podobný notebook s mechanickou klávesnicí a dvojicí grafik 1080 SLI, to nabízí už dneska MSI v modelu GT80. Tam se cena pohybuje okolo 150-160 tisíc. Tady je navíc zahnutý 21-palcový displej, Tobii Eye Tracking, tedy monitorování očima a o něco pohodlnější řešení touchpadu a numerického bloku, protože v případě GT80 od MSI si přepínáte režim přímo na touchpadu, kde se vám případně rozsvítí tlačítka pro ten numerický blok. Tady jsou skutečná tlačítka. To je tedy takový základní pohled na Predator 21X.